Ahoj, je tady březen, měsíc knihy a s ním i úplně nová knihomolská hra. Ale není to knižní šifra, je to knižní dilema. Zatímco v knižní šifře stačilo knížky znát, knižní dilema vám dokonce dá možnost knížky změnit. Je to hra, ve které můžete taktizovat, strategizovat, přesvědčovat ostatní a určitě vyvolá nejednu knihomolskou výměnu názoru. Já jsem toho názoru, že jestli Tolkien chtěl zařídit, aby opravdu skutečně prsten moci skončil v hoře osudu v Mordoru, tak měl použít leteckou poštu a nespoléhat se na hobity. Mohl použít třeba orly nebo sovy, podle toho, jaký ptačí herci by zrovna byli k dispozici, ale rozhodně se neměl spoléhat na ty malý půlčíky. Orly, to je pěkná blbost. Přesně proto na to všichni lidi koukali a všichni lidi to četli, i když je to hrozně dlouhý a jsou tam stránky s popisem a ty vlastně nikoho nebaví, protože ty hobiti jsou nedokonalí a mají chlupatý nohy a prostě stane se jim spousta špatných věcí a teď ten prsten, že jo, a prostě proto na to lidi koukají, kdyby to poslali leteckou poštou, tak by na to přece nikdo nekoukal, to by bylo úplně nudný, nikdo by to nečet. Já říkám knížky zásadně nebučovat. Lidi vám je zničí, protože nejsou jejich. Budou nad nimi jíst, bůh ví co, budou si je brát do vany. Já znám jednu takovou slečnu, jmenuje se Jana. Ty, když půjčíte knížku, ona ji položí klidně i do sněhu, to není legrace. Ne, já říkám knížky nepůjčovat. Brácho, teda ségra, se zbláznila, ne? Knihy se mají půjčovat, příběhu se má vytvářet další vlastní příběh. Takže prostě knihy půjčovat rozhodně jo. Že ti někdo občas udělá nějaký flek, nebo že mu ta knížka spadne do vany a pak má takový ty krablatý stránky. To se prostě stane, ale ty ten příběh rozšíříš dál. Takže já říkám půjčovat všem, bez výjimky. No třeba pejsek a kočička, to je takový krásný případ toho příběhu, kdy vlastně dětem ukazujeme, že pejsek a kočička spolu můžou upéct dort, i když jsou prostě každý jiný a mají se rádi a prostě porozumění mezi druhama, to je přece pěkný. Já si myslím, že je to moc hezký, že pejsek a kočička spolu třeba pečou dort. Kámo, zase špatně. Pejsek a kočička by měli mít v té pohádce mnohem skutečnější vlastnosti. Už jste někdy viděli pejska a kočičku pít dort spolu, nebo každýho zvlášť? Já teda fakt ne. Já si myslím, že potom mají děti fakt zkreslený představy, pořídí si psa a kočku a ty se jim honí kolem pokoje dokola, perou se, to by tam mělo být. Já si myslím, že by je to líp připravilo na skutečný život. Knihy jsou prostě samý dilema. Takže jděte na www.knižnidilema.cz. Každý den až do konce března tam pro vás bude připraveno jedno dilema, který můžete rozhodnout a díky tomu vyhrát opravdu strašnou spoustu knížek. Držíme palce.